Přivítejte ve studiu opět naší paní Jaroslavu Pavlovou z Batňovic, aby nám odpověděla na pár otázek. Jaká je nejlepší antikoncepce? Žádná. Jak žádná? Nějaká ne. Musí být nejlepší. Kondom? Ne. Jaký máš názor na kondom? Špatný. Jak špatný? Ale je ne. Je to jediná ochrana proti nákaze? Ne, ani právě, že ne. Právě, tak že ne. Už kolik... V čem je špatný kondom? No proto, že zaprvé, je to zaprvé řík a za druhé je tak řídkej, že stejně to těhotenství kolikrát i s tím kondomem přišlo. A no, pak počkej, tu... a jak to může být hřích kondom? Teď... No, tak to je. To nemá nic tak... s církví společného. Právě, že Pán Bůh to tak nechce. Jedině zdrženlivost, to je nejlepší ochrana, zdrženlivost. A proč ne kondom? Protože to Bůh si tak nepřeje. Bůh si to tak nepřeje. Ne. Jedině a co si teda přeje Bůh? Zdrženlivost. Zdrženlivost? Tak, no, můžou si lidi vypočítat, jako v kalendáři si můžou opět vypočítat, kdy žena přijde do jiného stavu a ten den prostě jsou zdrženliví. No a pak už, ale musí být jako manžele, že jo, v kostele, aby měli svatbu. Mm-hmm.